Takže zdravím všechny a vítejte u dalšího Turmoil. Já jsem se tak neskutečně těšil na další díl, ta hra je tak strašně adiktivní. Půjdeme rovnou do akce, nebudu to tady nadále nějak zdržovat. What? Co tady tohle? Buy this tip for only 50 bukarus. Počkat, to takhle si trochu pročtu. Již to jsou různý typy, já nepotřebuju tutoriál, hrát tady tuhle hru, já samozřejmě vím, jak se dále hrát. Teďka ale každopádně jednu věc, kterou musím zvládnout, je připravit se na lov diamantů. OK, dobrá, tak jo, začněte bidovat. Nechce někdo z vás začít bidovat trochu víc? Open for bits, OK, tak jo, dám tady tohle. Uvidíme, kam nás to dotáhne. Já bych se rád jako s někým třeba hádalo ten pozemek, ale očividně tady jasně nemůžu tady tohle dělat, takže budeme spíš tady pokračovat v tom, co teďka momentálně zvládáme. Podívejte na ně, ty vole, jak se hádají o tady tohle. Ty vole, kámo, kolik se to zaplatíš? 10 000 za tady ten pozemek. A nikdo se nehádá se mnou. Nikdo se nehádá se mnou od můj pozemek, to je fakt super. Ach jo. Co jsem to chtěl říct, jo? Já jsem vlastně ani nechtěl žádný teďka upgrade, že? Vyloženě, protože jsem zatím teďka nehledal. A zatím momentálně mě přišlo, že všechno teďka mám akorát a všechno zvládám tak, jak bych měl zvládat. A mám takový vnitřní pocit, že teďka momentálně upgrade řešit nemusím. Jo, mimochodem, mohl bych požádat s X-ku a nemusel bych tady tohle mačkat, že? To mi taky asi došlo, ale trochu později. OK, oni podvoje zapískali. Dobrá, ty vole, to bylo celkem rychlý. No, je pravda, že jsem to fast forward, no, takže bych neměl tady nic říkat. OK, dobrá, nádhera, tady už tě vidím, ty jsi tady se douskovával, jo? Že to se nikdo neskovává, kámo, to ti říkám normálně. Do prdele, to není neříkej, kámo, já to budu muset první. OK, uděláme to jinak, uděláme to tady, kámo, tady tohle upgradeneme, aby jsme tady zrychlili trochu tady tu produktivitu, dáme to samozřejmě do té pravé části. Jo, mohl jsem přijmout úplatky, že? Nebo spíš ne přijmout, spíš dát, abych mohl na tom vydělávat. O ne, oni to nestihnou, že? O můj bože, počkat. To je špatný, to je špatný, to je špatný. A jo, vlastně. Prdele, běž rychle. Počkat. OK, uděláme to jinak, uděláme si tady půjčku. Abych to ne, aby tady nebyl oil spillage, jako upřímně ta půjčka se mi vyplatí daleko víc. Běžte rychle, běžte to ženě prodat, šup, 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 šup. OK, dobrá, máme už dost peněz tady? Musím se o to obávat, nebo ne? Doufám, že to všechno zvládnete teďka, když jsem vám tady sakra nasypal tolik koní. Určitě to musíte zvládnout, bych jinak nebyl moc s vámi spokojený, víte, co se tady šéf není spokojený, nic dobrého se nestane, to mi věřte. Oh, what? Ty už, to by už to vyčerpalo? A můj bože, tady tohle není moc dobrý start, že? Když o tom teďka tak uvažuju. Tohle je celkem dost dávno start. Dáme tady tři a začneme něco pořádného hledat tím pádem. A mohli bychom dalšího krtečka tady někde dát, že? Tak další, já nevím, kolik bych ji tady měl dát těch krtků. Já se teď o tom uvažuju. Já jsem si, že upřímně tady bude trochu větší ložisko, než jenom tady tohle. Ach jo. OK, jak je. Cena. Ano, všiml jsem si ceny. Nemusíte mi říkat, já jsem si ty ceny všiml. OK. Na 100%. Samozřejmě jsem si ji všiml. To se o mě sakra myslíte, já jsem si všiml ty tady. Kam budeme první? Hej, spíš tady tohle první budeme využívat. Že sakra, to může být. Jo, tady nádhera. OK, já si uvědomuji, že tady tohle nedává moc smysl, potom to upgradeneme samozřejmě. Ano, víte co? Ne, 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 to je blbost. Já chci tady tohle napojit na to. No, uvidíme. Oh! Podívej na to, kámo, jak jsi sakra velký. OK, to by určitě upgradenu. Tebe na 100% upgradenu, sakra, to nemám ani penízky. Co cena? Cena se furt drží. OK, OK, OK. Dobrá, tak jo, měli bychom upgradenout možná i ty koně, že? Otázka, já nevím, vyplatí se mi víc upgradit teďka všechny vagóny, anebo první najmou všechny koně a potom teprve vagóny. Já myslím, že se mi spíš vyplatí teďka na začátek ty koně upgradovat takhle. Kámo, já jsem legit teďka, já to, vy ani nevíte, jak to tady pumpuju, jo? Jak to tady, to prdele, ta cena, co to prdele je 0,3, kámo? Co si myslíš, jakože, a jako kde mám, ne, pumpujte to rychle! Prdele, rychle, víc koní, já to nezvládám lidi. Já to nezvládám, já si to uvědomuju. Potřebujeme trošku víc. Zapřáněte všechno, co teďka máte. Do práce, lidi. Tyjo, to jsem vůbec nečekal, jako že to bude takhle. A jako je pravda, že ten upgrade lay dává celkem dost. OK, dobrá. Kdo tady ještě na mě namával tady nadále? Tenhle, OK. A ještě někdo tady mával? Já vím, že tady toho bylo kapičku víc teďka. OK, tady se cena už zvedá, takže to máme celkem v pohodě. Tady jeden na mě mává, ještě někdo? Nebo to je úplně všechno? Jako upřímně bych mohl teoreticky tady tohle navážu nejspíš na tohle. Uvidíme pak, kam nás to nadále posune. Jo, určitě bych tady tohle navázal. OK, ale otázka, co s tímhle týpkem? O, ale. Kde dál ještě mává? Že tady dole ještě, že něco je, jo? Fakt? A ještě nějakýho jsem tady chtěl dát, že? OK, dobře. Tak se podíváme tady ještě dolů, do větších hlubin. Možná tady něco najdeme. Nenajdeme, ty mě zase trolíš, jo, kámo? Ty mě že zase trolíš? Kámo, já vím, že mě tady máváš, jo, ale jako tady vidím plný kompletní hovno, uvědomuji si to. OK, nejspíš to je ještě trochu níž a já jsem se teďka k tomu nedostal. Dobrá, no. Okay, jo, zjistíme ještě tady tenhle. Tady tohle taky můžeme prokopat. Hej, kamo, tenhle bychom měli, tohle bychom měli nějak získat. OK. Dobrá, samozřejmě cenovku tady hlídám. A můžu to akorát podržet, já si to uvědomuju. Kamo, já nevím, jako... Přesně můžeme udělat asi tohle zatím, aby aspoň to nějakým způsobem se mohlo využívat. Ty vole, to je celkem velký, že? Ale tady stále na mě kejve ten týpek, takže tady určitě něco ještě bude.
A ještě někoho jsem tady našel. Tam je krtka tady na spodek. Já mám pocit, že ten krtek toho moc jako, nebo spíš tam ti típci toho moc nenajdou. Ještě jsem zatím nenašel žádný diamant, všimli jste si toho mimochodem. Já se to moc dobře uvědomuji, že jsem zatím nic nenašel. Ty vole 0,06, to je bída tady tohle, kámo. Tohle je fakt bída. Okej, dobrá. Tohle je asi snad jediný, co tady vidím takhle upřímně. Jako tenhle absolutně nemá žádný využití. Jako můžu to teoreticky napojit. Děláme to? Asi jo. My jsme to mohli předčasně potom celé odevzdat. Protože co se tak dívám, tak tohle asi nejspíš poslední věc, co tady je. Okej, jako já se to nestěžuju. Asi bych to mohl všechno upgradenout, já vím lidi, ale zase otázka, budu to potřebovat upgradenout teďka. Myslíte, že jo, já vím, cenovka, samozřejmě sleduju. Ok, dáme tady ještě pro jistotu jednoho krtka, tady jednoho posledního, ale podle mě, co se tak dívám, tak tohle je asi jediná věc, co tady ještě nám zbývá, takže jo, všechno krásně zvládáme, hlídám si samozřejmě cenovku, jako po každé. A jo, teďka tady se to snižuje, takže dáme to sem. Ty kámo, jak je tady tohle velký. Oh, what? Tak to ne, kámo. To si děláš, že mě prdel, ne, teďka? Tak to ne. Tak to ne, hochu. Tak to ne, to si děláš prdel. Kámo, tady ještě poslední. A co tady tohle, ty vole? Kámo! Uvědomuješ si, že ještě tady tohle není vůbec vytěžený. To neříkej, že jsem tady tohle nezvládl. Já jsem to absolutně pocenil. Hej, možná dáme další upgrade. Já bych si možná koupil si třetí upgrade na tu pumpování. Kdyby náhodou prostě jsem dostal do fáze i jo. Ale ne, náhodou jsem to projekt. Oil spillage fine 4K skoro. Wow, takže jsem nakonec skoro vůbec nic neviděl, jenom 17 000, a tak jako furt jsem viděl nejvíc. Já přežím, že bych ty krtky teďka upgradenul, když se takhle dívám. A ten scanner, kámo? Use the scanner. If you want to use exactly what is under the surface, use the scanner. Hej, kámo, asi to využijem teďka. Co si dívám, tak ten scanner je takový late game content, který asi teďka bych měl dát size 2. What? Oh, můj bože, to bude zase na size, že? Jdem do toho, investujeme trochu víc, anebo sales 2. Welcome 3 more cells each. Každý z nich uncoverne další cely. Jako ten speed bych taky mohl upgradenout. Co tady jiného bych ještě mohl upgradenout? Protože ten size width bych tady rád upgradenout. Tady tohle je mě opět jako hovnu upřímně. Přebudu vždycky se jistit těma uplatkama. Wait. Ne, ještě ne, tohle ještě ne. Jo, já tady se musím samozřejmě hájel. 4000 a budu mít za roku 0,9. To je hodně slušný, to je hodně slušný. Ok, speed bych mohl potom upgradenout. Co jiného? Jako tady je hodně věcí, co bych chtěl upgradenout, ale nejsou to vyložené věci, které jako fakt potřebuju na to, abych existoval. Takže abych možná si ty peníze teďka šetřil, nějak extra je nikam neplácal, uvidíme, co ten scanner bude dělat, protože jsem ho ještě neobjevil a necháme se překvapit. Ok, pick a parcel. Já si nechci nic pikovat. Nemůžou oni první třeba? Ok, dám třeba tady tohle. Já se chci s někým hádat o tu cenovku, protože mám pocit, čím více hádám, tím větší šance je, že to bude mít prostě lepší ložiska. Ale já si to tak nevím. Podle mě to asi RNG, oni se prostě o tom hned hádají, protože chtějí. Ok, dobrá, scanner, jo, tady je. Aha, takový malý prostor, kámo, i když, tak to není až tak malý prostor. Jako, jakmile to upgrade, tak by to nemuselo být až tak špatný. Hlavně na ty hlubší části, to nemusí být špatný. Ok, dobrá, já to musím tady použít, jasně. Wow, o můj bože, to byla tak strašně dobrá investice, teďka mám v prdeli moje peníze. To je vyloženě všechno, co jsem já musel teďka udělat, kvůli tomu podělanému tutoriálu. Oh. What? Ok, dobře, my bad lidi, já se omlouvám, není to špatná investice. Jo, ty tady na mě máváš teďka, ok. Dobrá. A rovnou tady musím zaplatit nějaký koníky. Dvoje koníky, kamere. Oh, 1,3. Tak to není no, ty jsi to přestřelil, kámo. Ty jsi to přestřelil, já jsem neříkal, že to bude tak malý jednak, ale říkal jsem, že to bude až tak. What, tady je další? To si děláš prdel. Hej, kámo, mě trolí. A mě trolí, kámo. A mě trolí. Já mu nevěřím, já mu bez prdel teďka nevěřím, že... Že tam ještě jeden, já mám pocit, že ukazuje na úplně ten stejný, jako jsem teďka, na který jsem teďka narazil. Ale teoreticky bychom tam mohli dát ještě jeden, protože vypadá, že je celkem tučnej. Ok, dáme tam ještě jednu pumpu. A jak se daří cenovce? Ok, samozřejmě tady tohle dáme, aby se nám to všechno tady odezdávalo. Dobrá, no, tak dáme tady ještě jeden, uvidíme, necháme se překvapit. Možná tady ještě bude něco jiného. Možná bych se neměl být až tak skeptický. A co se dívám, kámo, že on zmizel a dokonce mě tady nemává, tak tady asi vůbec nic nebude, že? Já tě zabiju, Baxi, proč do prdele tady tohle děláš, proč jim věříš, kámo, to jsou skemeři, ten marketing prostě nefunguje, no okej, dobře, fajn, cokra tady vůbec nic není, hej kámo, já musím najít toho trošku víc teďka, já jsem na tom teďka celkem bídně, o, dobrá, to velice rád slyším, tenhle zvuk miluju, tenhle zvuk opravdu miluju, další, o, okej, dobře, přijímám všechno samozřejmě, dobrá, jak se drží ta cena, cenu si samozřejmě taky musím hlídat teďka. A jak seš na tom ty, kámo, pojď. Šup. Jo, tady seš, okej.
Ten skener budeme používat až později, lidi. Až později, teďka ještě ne. Teďka samozřejmě ještě musíme teďka využít všechny ty síly, které máme, protože tady tohle má samozřejmě nějakou hloubku. A dobrá, narazili jsme na další. Co s tímhle, kámo? Tenhle můžeme nejspíš někam teďka napojit. Napojíme to sem. A jo, jako to takhle tady můžeme ztratit, když to takhle napojíme. Momentálně nic. Chtěl by to asi víc koní, že, když se takhle dívám. Ok, zapřáhneme tady pár koníků navíc, aby jsme pro jistotu neměli žádný spillage, protože to opravdu by jsem teďka velice nerad viděl. A čas zaplatit další typky, co tam tady něco můžou najít. Jako ještě ten depth mají celkem slušný, takže, jak říkám, to budeme používat až později, jakmile prostě zkrátka nebudu mít dostatečně velkou, ok. Dobrá, co tady sakra vidíš? Počkat, moment, bych to asi mohl dát sem, že, teoreticky. Jo, ok, tady tohle vím, že bude třeba někde tady, takže ten skener použijem. Přesně tak, kámo, tohle je přesně důvod. Tohle je přesně ten důvod, proč tady tohle děláme. Ok, napojíme to na tenhle. A teoreticky bychom to mohli napojit i na tenhle, aby jsme tady měli dvojitou sílu. Potřebujeme trochu víc pumpovat. A potom to zapomenřeně to celé ještě připojíme tady, tohle trubku připojíme na tohle. No nádhera, podívejte na to. Počkej, what? Že tady to takhle prázdný, můžete to vysvětlit? Ok, oni nejspíš asi neví, kam to mají deposílat. Oh shit, ta cena, já si uvědomuju. To je 1,45, podívejte na to, no to furt stoupá. Rychle, zabraňte víc koní, musíme vydělávat penízky. Tatínek potřebuje na nové Ferrari, čup rychle do práce. Ok, dobrá, takže tady tohle napojíme nejspíš sem. A tady tohle upgradeneme, aby to bylo ještě efektivně silnější. Ok, to zní jako plán. Dobrá, no, takže tady tohle je úplně na hovno, se takhle dívám. Nebo je to na hovno, jakmile všechno tam vypumpují. Ok, dáme tady další dva týpky, kdyby náhodou tady bylo ještě něco jiného. A cena zatím sklesá, ne, neklesá, ok. Teďka už klesá, takže to přesuneme zase do té levé strany. No problem, easy. O, ještě se mi trochu daří. O, další. Hej, tak jo, dáme sem ten scanner, uvidíme, co tady našel. What? Proč je to tak malý? A jo, takhle, jo, já to můžu zvětšit. Až na 250. Jasný. OK, to celkem teďka chápu. Sakra, bych to ještě nejraději teďka upgradenul. Co teďka tady můžeme udělat, abychom to vyčerpali? Hej, jo, tady tohle pojďme s tímhle, kamo, asi na rovinu, na hulvát a uděláme tady tohle, co vy na to. Je to špatný? Jako není to až tak špatný nápad, jo? S tím, že potom budou mít k tomu přístup úplně všichni. Oh, ale, co to tady vidím? A ještě jedno týpka bychom se mohli dát. Hej, a ty mouly bychom se mohli dát, že aby nám našli nějaký diamanty. Mě by strašně zajímalo, jak to funguje s tím hledáním těch diamantů. Jestli opravdu, když nějaký diamant třeba tady je v tom okolí, tak opravdu jestli ho najdou nebo ne. No to uvidíme, no, to se necháme překvapit. What? A jo, ok. Jasný. Dobrá, no, takže tady tohle bych rovnou i upgradenul úplně kompletně celý, aby jsme tady trochu zrychlili to pumpování, protože to chceme samozřejmě všechno stihnout včas. A ten skener bych asi dal někam do tohohle prostoru. Že tady nemáme dostatečný. Jo, a ještě tady bych to někam dal. Co to je na to? Že tady na něco narazím? Ok, vůbec tady nic není. Oh well. Jsem doufal, že ten scanner, jako vím, že to je dost naivní. What? Ježišmarja, ok, dobrý, už jsem to spravil. Cena se stále drží. Já vím, že ten scanner, já jsem doufal tajně, že ten scanner nám odhalí úplně celou mapu, a potom jsem si uvědomil, že by to bylo asi moc broken, jestli by tohle to dělalo. Takže to dává i celkem teďka smysl. Proč to pumpuje tak strašně málo? Můžete mi to vysvětlit? Už to není plná efektivita samozřejmě, sakra. Jako mě to asi až tak nevadí, když o tom tak uvažuju. Ok, samozřejmě tu pravou stranu. Kolik jsme vůbec tentokrát vydělali? Moc jsme ani nevydělali, to bylo trochu slabší round tady tohle. 20 tisíc? Nic moc, kámo. Je to možná částečně i kvůli tomu, že jsem si neuhádal nějaký dobrý pozemek, ale tak sakra. Snažil jsem se. Kolik to ještě zbývá? Už moc ne. Hej, fakt tady není žádný diamant. Já se teďka trošku bojím o to, ale nejspíš tady nic nebude. Ok, vypumpujeme tady tohle. Pojď ještě předtím. Zkusíme to ještě předtím, než to. No, to asi nesměnem, December bude asi. Ono to nějak tak i vyjde, co se tak dívám. A ne, dokonce to můžu zdat víc. Jo, no tak, tam byl diamant, viděli jste ho? Ok, dobře, no. Co uděláme teda? 25k jsem viděl, easy. Měl bych upgradenout nejspíš ty krtky, že? Jako ty diamanty bych fakt chtěl. 20k do toho dáme. Já nevím. Je to hodně peněz? Asi jo. Barney, Spire Spill, 7k, kámo, jdem do toho, kámo. A ještě něco tady chceme upgradenout, já jsem chtěl upgradenout ten width. Abych tady trochu zvednul i tu produktivitu. Jo, upgrademe ten width, aby jsme měli větší. A to je všechno, co teďka momentálně můžu udělat. Stock action, co to dělá? 28% of the share start. What? Co to sakra znamená tady tohle? A jo, takhle. Kolik si toho koupím? No, kámo, na to asi zapomeneme. A kolik si můžu koupit? What? What? OK, dobře. Děkuji za příspěvek. Takže to mě absolutně teďka nic nedalo, protože jsem se asi v tom moc nevyznal. Mám 7000 jenom. Really? I sense this is gold. A nemůžu třeba s někým hádat? Ne, nemůžu. OK, dobře, no.
Zase mám, já se zajím, že to bude zase úplně na hovno na pozemek a že zase tam zatím vůbec nic nebude. Ne, bude tam určitě něco. Na 100% tady něco bude. Jo, jasný, to mě nemusíš ani připomínat. Ok, jdeme tady takhle dva týpky. Dobrá, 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 let's go, rychle do akce. Jdeme do toho. Ah, nice. Už rovno tady máme prvního. A dalšího, to velice rád vidím tady tohle. Ani nevíte, jak mi děláte teďka radost. No, no, už máme tady prvního. Jo, jasný, jasný. Nemusíš na mě mávat kamer, se to uvědomuju. No, nice. Tak jo, odezdávej, odezdávej, odezdávej a vidím, ta cenovka se tady zvedá uleva, takže dáme na levou stranu všechno samozřejmě. Musím se dávat pozor na to celé. No nice, pojďte, kolik mě to vydělává peněz, ok, dáme tady další tři týpky minimálně. Jako ten začátek opravdu chceme mít nějaký přehled na tím, jestli tam je opravdu velký ložisko nebo malý. Mimochodem teďka už to můžeme, oh, ok, dobrá, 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 kuku vydržte lidi, potřebuji víc peněz, abych tady tohle se mohl dovolit. What? A jo, ty koníky. Prkale, ok, teď už to bude v pohodě, teď už to snad celé bude fungovat, jak by mělo. Oh shit, vy to celkem rychle naplňujete. Dobrá, kuku vydržte, já už tam jdu. Já už to jdu dělat. Rychle, do akce, nestíhám vůbec nic, sakra. Ok, už nice, dobrá. Radši tady zaplatím ještě další koně, aby náhodou se něco stalo. Je dobrý, že jsme vzali ten, že jsme jim je zaplatili, aby jsme konečně tady měli trochu víc dolarů. Že to bylo celkem podstatný, vám řekl pravdu, že teďka máme záruku, že budeme vždycky mít z toho tak jako hodně solidní profit. Když se tak dívám, tak ta cena celkem se dost teďka snížila na té pravý straně, i když teďka se zase zvyšuje. Možná tam zase na chvilku přejdeme. Oh, what, teď tohle už. Si vycucu celé, ok, tak jo, běž do tohohle. Oh, nice, máme další. Mm, to je ono, to je ono. Nech si jako ještě daří, už tak každá se vypadá dobře. A oh, můj bože, já jsem tak spokojený. Jo, ještě tady tohle jsem chtěl vlastně, ty vole, jsem na to zapomněl. To asi nejspíš bude někde hlouběji, že? Když se tak dívám. Ok, rovnou tady dáme další skenery. Bych náhodou tady na něco nevynechal. Musíme tady zaplatit ten dražší drill a to mě vůbec nevadí. Já se budem vydělávat tolik peněz, tak mě to vůbec nevadí. Mm, to je ono, už se mi konečně. Tady ještě jeden typek? To si děláš prdel. Kolik toho kámo tady je na téhle mapě, sakra? Ty vole! OK, dobře, o, oh, no tak, další? Dobře, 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 jako mě to, já se nestěžuju, že jo? Tady to mě absolutně nevadí, what? Kámo, hej, jsi si jistý, že tady něco je? Jsi hodně jistý, že tady něco je, kámo, protože tady vidím kurva jenom ten šotr. Budeme si to, že tady vůbec nic nejí. Jo, krtky jsem chtěl, ok, běžte do toho. Zaplníme tady jich hodně. Jako kdyby jsme našli ten diamant, tak by to bylo fakt super, ale teďka nevím, jaká je toho záruka. OK, podíváme se tady hlouběji, jak to tady bude vypadat celé. O, oh, no tak. OK, upgradeujeme tenhle drill, to bude stačit. Ty vole, podívej, jak to ty krci prokopávají úplně celý. Holy shit. O, oh, máme diamant! Mm, you've picked a diamond every short on time, use this play. OK. Oh, buy extra time, můžeme si koupit extra čas? Ty vole, to je dobrý, to je hodně dobrý, takže jakmile najdeme diamanty. Hej kámo, já tady tohle radši uncovernu úplně celý, ale mám pocit, že on je tam taky hlouběji. Jo, jasný, já vím, že mě tam máváte lidi, ale já to tam vůbec nevidím ještě. A co tady kam třeba? Jako extra, že si fakt tady kupovat nebudeme. Co se tak dívám, tak já tady vůbec nic nevidím. Zaplatíme ještě jedno týpka. Hej kámo, neříkej mi, že to tady nikde není. What? Proč tady do prdele máváš? Hej, ty mě chceš úplně kompletně vytrolit, kámo. Můžeš mi do prdele vysvětlit, co se tady sakra děje. A to, tohle jako to stejný kámo, co si tady myslíš, že je? Jako ty si myslíš, že tady tohle je nějaký ty vole divadlo? Ty si myslíš, že tady mám čas na tyhle věci? Ale, jo, tady vpravo to je, aha, takže on to spíš bude tady taky někde v tom okolí. My bych asi použít ten skener, že? Asi jo, použijeme ten skener. Tady to, a tady si, ok, ok, ok. Dobrý, pohodě kábo. Ok, tady tohle napojíme, aby jsme tady nestráceli a jo, to je úplně všechno, co tady asi nejspíš máme. Hej, dáme tady ještě nějaký krtky, aby nám to tady prokopali. Ok, ještě sem by to jsme to mohli dát, že? Ty vole, to bude dobrý, to bude hodně dobrý. Jako mám pocit, že jsme upřímně už asi tady vybumbali úplně všechny zásoby, které tady jsou, ale jako mě to nějak extra nevadí. Už je sakra září. Oh, my asi nic nestíháme, že? Jiného. Ukaž to tady tohle. Oh, to jsme už taky úplně celé vyčerpali. Ok, no. Oh well, bohužel. Ještě tady použiju rychle ten scanner. Jo. Nope, nic tady není, kámo. Vůbec nic tady není, takže se absolutně nemusím obávat o nic. Ty vole, bych potřeboval fakt aj už konečně narazit nějakou mapu, kdy už konečně budeme mít nějaký pořádný ložiska, protože tady tohle je fakt úplný hovno. You can now upgrade pipes twice, jo, já se to uvědomuji, kámo, nemusím to tady říkat. Ale kámo, já jsem to chtěl celý upgrade, pak jsem si uvědomil, že to vlastně není až tak velký, takže to byl waste of money. Sakra, kolik jsem, já jsem vůbec nic tohle neviděl, kámo, tohle byla fakt slabá štrka. Stal jsem tady řekl, že vidím trošku víc. 18k jenom. Jenom 18 tisíc, kámo. Tolik jsem schopen vydělat i v prvních levelech. Tohle je úplný hovno. Ach jo, podívej, tak vůbec nic nebylo. 19 tisíc jsem se vydělal, to je fakt super. Kolik vydělali oni? Podívej na to, že jim vydělali 20. Ach jo.
OK, stock auction. I'm selling my shares to the town. OK, start. Kolik si koupíme? Kolik máme? 20k, koupíme něco za desítku. Něco za desítku bychom mohli koupit, že? Kupujem. Kupujem, kámo! Let's go! OK, takže co to znamená? Teďka znamená, že si můžu vybírat, že? Jo, můžu si vybírat? Nebo ne? What? Co se teďka kurva stalo? Hej lidi, co tohle teďka znamená? Tohle znamenalo. Já to nechápu. Stocks 28%. Znamená, že vlastním... já to absolutně nechápu. To znamená jako, že tady vlastním toho víc, nebo... What? OK. Dobře. Are you ready? Pick a parcel of the land. The number... Počkat, the number... on mine parcel indicate how much oil they had. OK. Dobře, no. 64, ale kámo, jak to zjistím prostě, jak to zjistím, kolik to má, jako to je sice super, že tady napíšu 64, kámo, jako to se dívám, ale tak všechno má to okolní, je všechno stejné, je to možný? Je to asi možný, že všechno to okolní je stejné, ty vole, kámo, tak to ne, ty hajzle, já jdu sem, nikdo mě tady, ty vole, tak to ne, ty hajzle, já si vezmu klidně půjčku, kámo, tohle je moje, tady já budu vydělávat těžký peníze, prosím, nevyšťouchej mě tady, o, můj bože, to si děláš prdel, mě tam vyšťouchnul. To je takovej zmrt, já jsem měl dost peněz na to. Já jsem se měl s ním hádat, že? Já jsem se měl hádat víc, abych měl prostě na to. Ach jo. OK, dobře. O oh, můj bože, zase jsem tady, zase jsem chytnul něco, co určitě v sobě nic nemá, že? Mě to úplně jasný, kámo. Mě úplně jasný, že tady zase bude úplný hovno. Oh, nice. Dobrá, tak jo, příště to uděláme trochu lépe. A pokusíme se prostě získat něco, co opravdu v sobě bude mít něco hodně tučného. OK, no dobrá, to mě vůbec nechávat. Měli jsme tady zítra nějaký, měli jsme tady zaplatit jim, aby jsem měl nějakou minimální hodnotu zaručenou. Dobrá, zaplatíme už rovnou tady další dva. Jdeme, jdeme, jdeme. Dneska to bude muset být rychlovka, kámo. Dobrá, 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 dva koně. Dneska nebudeme opravdu absolutně tady ztrácet čas jakýmkoliv způsobem. Rovnou tady tohle upgradeneme, aby jsme tady měli rychlejší výdělky, abych mohl už tady prostě toho lépe celé zvládat. OK, jak vidím, tak už to tady celkem docela solidně dávají. OK, běžte do toho pravého, samozřejmě má tam víc, víc penízku. O, co to tady vidím, kámo. OK. Dobře, hlavně ať tady neproděláváme, hlavně ať teďka neproděláváme, když jsem se rozhodl tam zvýšit takhle tu těžbu. O, nice, další, OK, dobrá, takže všechno se drží, peníze se drží, všechno je v pohodě, všechno jak má být, tak dáme tady dovnou další těžbu, asi jsme mohli, že? Typu, že tady asi nejspíš bude něco jiného, něco v hloubějších partích. O, ty vole, tohle je hodně solidní, kámo, to rovnou upgradeneme tohle a dáme tohle na to. OK, víc koní to chce, kámo, víc, to je ono, 15 koní takhle na rozjezd, podívejte na ten start, tohle je hodně dobrý start, OK, nějaký krtky sem dáme, pěkně mě to tady celé prokopejte, najdete nějaký diamantíky, uděláte mi velikou radost, jestli něco najdete, jo, bude velká odměna na konci tohohle dne, jestli něco dobrého tady najdete, je to solidního, to jak to těží, to je ono, holy shit, kámo, podívejte, jak je to velký, oh, to si děláš prdel. No ty vole, tady tohle asi bude kapičku trochu větší sousto, co se takhle dívám. OK, radši to tady prokopejte ještě trochu lépe. Hej, ty krky si upgradenu, kámo, to je strašně broken. Ty krky mě tady dělají, to je neskutečnou práci. Ty vole. OK, tady tohle určitě ještě bude chvilku trvat, ne, než to celé můžeme. OK, upgrademe ještě kapacitu. Je tady ještě něco, asi ne, že? OK, jdeme tady pro jistotu ještě nějakýho průzkumníka. A mě tady našel, jestli by tady náhodou ještě bylo něco jiné. O ne, já jsem celou dobu prodával za takovou cenu. Prosím tě lidi, proč jsem tady tohle dělal? Nebudejte se mě prosím na to, jo? Hej kámo, já to zvednu na trojku, já to zvednu na trojku. A jdeme teďka úplně to posunout na next level tady tohle. Posuneme to na next level. O, asi ne. What? What? Co tady děláš, kámo? A jo, on už zmizel, jsem si říkal. OK, tak jo, krci, čas udělat úplně to stejné, prozkoumejte ty hlubiny. By tady náhodou ještě bylo něco jiného. OK, na trojku jsem to dávat určitě neměl, protože tady tohle, já si myslím, že tady to bylo nějaký obří ložisko, a co se dívám, tak vůbec není. OK, dobrá, tady tohle vypadá jako něco dobrého. Ale. Dobrá. OK, dobré. Myslím, že to bude velké, na to upgradeu minimálně, aspoň na tu dvojku to upgradeu. Na trojku to upgradeit nebudu, ale na té dvojce bych to mohl nechat. Hej kámo, mám to, že to úplně všechno, co tady je. Je to možný? Jako to se takhle dívám, tak už tady vůbec nic nevidím. Jako ty karty to prozkoumávají jako celkem dobře. Já jim jako celkem dost věřím v tomhle. A jako vůbec nic tady není. Vůbec nic. To je všechno. Ach jo. OK. Dobrá, tak jo, počkáme, než tady tohle dotěží a odezdáváme to předčasně. Jako nebylo to až tak špatný, sakra. Myslím si, že to bylo celkem úspěšný tady tohle. Sakra, se snažím fakt udělat nějakou hodně úspěšnou štreku, ale to nic se mi moc nedaří. Jako asi daří, tohle nebylo až tak špatný. OK. Dobrá, odezdáváme to. Stop. To bylo úplně vše. Dobrá, no. Ty vole, all oils depleted, early withdrawal, nice, all oils sold.
Ty vole, podívejte na to, co jsem viděl nejvíc. Ale nemám úplně nejvíc stock, kolik mám? 28. Takže asi vlastníme nějaký akcie, co se tady takhle dívám. Ale jako otázka, k čemu mi to tady tohle je celé. To budu muset potom. Každopádně lidi, tuhle epizodu tady ukončíme. Díky moc za veškerou podporu. Doufám, že se vám tady tohle líbilo, určitě můžete nechat palec nahoru, já se to budu moc velice vážit. Každopádně ode mě to bude úplně všechno, takže ještě jednou díky moc a uvidíme se zase opět u dalšího videa. Zatím čau!